Pěknou akci pro školáky připravili pracovnice Domu dětí a mládeže v tělocvičně na Zátiší. Po celé odpoledne měly děti možnost přijít do tělocvičny a tady se jak se patří vyřádit. Byla pro ně připravena překážková dráha plná zajímavých disciplín. Ti, kdo přišli, si nejen zasportovali, ale užili si také spoustu legrace a za svou námahu dostali drobné odměny. Škoda, že se nezúčastnilo více dětí, určitě by se jim akce líbila. Chce to jen nebýt líný a přijít si zacvičit. Víte, že po 20 minutách pohybu se vám zlepší nálada? Jaké to pro tebe bylo běžet opičí dráhu? Jo, tak docela dobrý. Co bylo pro tebe nejtěžší? No tak asi tamhle ty míče. A co nejlehčí? To už bylo ani po té lavičce. Tak díky.